Čau lidi, já vás tady vítám u mého dalšího videa a dneska je tady TikTok reakce. Jo, rozhodl jsem se, že točím TikTok reakci, protože je random content xdddddd. Ale si předtím, než video začne, tak můžete dát like a odběr, protože mi to velmi pomůže. A my se to rovnou můžeme vrhnout. I have many faces. Cute. Chill. Teď to je před takový normální, docela jako. Je to vůbec špatný. Also funny. Jinak, jak bude kopírovaná písnička někde, tak tam samozřejmě nebude. Proč? Proč? Teď já nevím, ale kdo by natáčel bez trička? Smažit řízečky. Sežrala si mi zas výpečky. Teď už prvních... Kolik? Prvních 37 sekund a už je tady cringe. Smažit. Pro ty řízečky vylíst. Opravím auto sama, zaparkuju ho sama. Když mi dojde benzín, tak What the fuck? parkuju sama. Na výšku. Zatáčí o hodinu, ne tady to. Nebo hodinu. Ne, za penálem. Tajně. Ty to bude mím, to je mím. Taky nejšpatný, to je vůbec nejšpatný tady to. To není pyžamo. To je teplákovka. A proč chodíte v teplákovce? Sportuju. A jaký sport? Taky není vůbec špatný, to prostě Kterýmu byste dobrý. nerozuměli. Je to spaní? Tohle není pyžamo. Jak zpívají Despacito všichni. To je ten cringe content. Já nejsem ten, jsem tedy gay? To jsou efekty teda. Já nejsem ten, jsem tedy gay? A nebo ne? To jsou efekty, ty krávo. Jsem gay? Já nejsem. Ahoj děti, to jsem já, Mickey Mouse. Chtěli byste se podívat do mého klubíku? Vidím, že ano. Lidi, to je přesně ten content na TikToku, který je cringe, ale no prostě je cringe, ale je zábavný. Teď to bylo třeba úplně nejlepší. 10.4.98. Koupil jsem si langoš, ale hodil jsem ho v štrosům. Půl metru do výšky, skoro. Toku nesnáším. A mám malý penis, už ho okrádám, pomlouvám, fejkuju, to ty nevíš. Ahoj, já jsem Deňa, nevím, co je žena. Hej, normální no. Co jsem to za kretena? Normál. Učím, nedám, protože... Ježišmarja. Kdyby něco natáčel. Proč? To je moje bábovička. Ježišmarja. Teda není ty. To To teda je starý. teď si jdu. Ty jsi ale... To je starý mým, tady to. Na nějaký blíček. Hendis. Jsem viděl. To jsem viděl tady to na reakci. Takový. No. Takový normální. Já pískám na chaluhy. Já mizím, jak je známo. Mě svíčí zuby, kámo. Jednou budu veliká, až mi bude 20 let. Tak si koupím velký páro a objedu s ním Ten pes, jak tam skáče. a budu chodit. Takový normální. Normál. Taky je ze mě hotovej. To jsem taky viděl už někde tady to. Holkánska, smiluju vás. Repery tu neberem. Ty nejsi žádnej Eminem, tak nehraj si na to, co nejsi. Ty neprošel si výběr. Hej. A se to docela jako si potom jako jaký dobrý docela. Moje srdce tíží žal. Chci, aby můj oheň spál. Trochu mrchá, ale nebuď
Je takový ten, jo, opět, zase takový ten content, který je prostě cringe. Prostě, Johnny. počkat. No tati, žereš cukr. Ne tati. Žere cukr, je tlustej. Lžeš mi? Ne tati. Otevři hubu. Rajský. 74. To se starý. No to si je strč do prdele. To nemůžu, to už mám rajsky. papíky za 96. To si to jdu takhle do Teska a říkám si, udělám si radost. No nebudu kecat, naplním si celý košík, jdu ke kase a najednou prodavačka. 3000 korun českých. To fakt? A já jenom, víte co? Vezmu si jenom to kaprisone. Kámo, je nejlepší brýle. Nejlepší brýle, ještě tam přidaný, nesedí nějak TikTok efekty. Co je Hendis? Ale Fortnite dance. Jsem gamer, máma na mě křičí, fotr pořád nasranej a já mám. To opět, prostě, jako mi je přijde takový ten starý TikTok, že prostě někdo zpívá, ne, nespívá vlastně, prostě jenom natáčí video a to zpívá prostě. Když naši za babičkou odjeli, pátral jsem v mámině. Já to nechápu, já nechápu ten content, jako. Střevíce padly k mému kotníku. Klepus. Moje srdce tíží žal, chci, aby Jako není to špatný pro některý, ale proč? Proč? nejsem ta, co žije. Ještě se tady podíváme ještě na víc cringe content, pokud chcete. Pokud tady bude 10 lajků, tak udělám další díl. No tati, žereš cukr. Ne tati. Lžeš mi? Ne tati. Hendy se tam to nevím kde. Otevři hubu. Ne, to je prostě, když se bouchnete, no. Tak co? Ano, mám jedno moto, kterého se držím a To co to je? to Co to je, lidi? s každým, kdo tě má rád. Je voda, vodička, je Nechápu. voda, vodička, je. Ježiš do prdele, boha, Mária, teď je tohle dobrý jako kráva, ježiš, boha, je. Já jsem nedal na kousek ruky. Johnny. No tati, žereš cukr. Ne tati. Jo, žere. Lžeš mi? Ne tati. Žereš. Otevři hubu. Takže kouříte? Ne. Jste alkoholik? Ne. Provedl jste někdy trestný čin? Ne. Takže vy nemáte žádnou vadu? Jednu mám. A jakou? Strašně lžu. Tak jo, lidi, pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte mi dát like a odběr a zatím čau.